Dobrý den, tady Jirka Mazur a vítám vás na svém videoblogu. Tentokrát z italských Dolomitů. Je tady velmi krásně, trávím tady týden s rodinou, v klidu si užívám relaxaci na sjezdovkách i chvíle přemýšlení na lanovce a ve wellness pěkného hotelu. Právě ve chvílích, kdy jsem sám a dělám si čas pro sebe, přemýšlím o věcech, spřádám plány a samozřejmě využívám inspirace a příležitosti pro své digitální podnikání. Chci se dnes s vámi ve stručnosti podělit o svůj příběh o tom, jak jsem pro sebe objevil svůj digitální vesmír. Více o tom píšu ve článku, odkaz na něj máte dole pod videem. Mám pro vás dnes zásadní sdělení. Inspirace, motivace a témata k přemýšlení i k praktické realizaci úspěšných metod v podnikání. Je to inspirace a motivace na celý leden a možná i na následující měsíce. Můžete docela zásadně ovlivnit a změnit váš život. Podmínky pro vaši finanční svobodu a nezávislost, což jsou témata, která mám rád a kvůli kterým sledujete můj blog. Musím vám to říct hned teď, dokud je to čerstvé. Zásadní myšlenka. Je naprosto k nezaplacení, když můžu své podnikání ovládat kdykoliv a odkudkoliv, z jakéhokoliv místa na zemi, stačí mi poznání pár tajemství digitálního vesmíru. Jde o poznání a používání zdánlivě jednoduchých metod a samozřejmě věcí, které možná částečně znáte. Ale je fajn je používat v novém kontextu, který může přinášet fantastické výsledky. Takže pár zásadních věcí, které můžete udělat v těchto dnech. Je tomu necelých 10 měsíců, v rámci kterých jsem významně posunul své digitální podnikání o vyšší level. Naučil jsem se spoustu nových věcí a do mého biznisu nečekaně připutovalo nejen pár milionů korun, ale spousta benefitů, ale zejména nových příležitostí, skvělých technologií, skvělých lidí a nových přátel. Do svého podnikání jsem zapojil znalosti a podporu těch nejlepších expertů v různých segmentech internetového podnikání u nás. Chci se s vámi o to vše podělit. Jsem z toho totiž velmi nadšen. Jsem nadšen z toho, že mám tuto příležitost. Rozhodl jsem se v těchto dnech, že podpořím zajímavý projekt svého kamaráda Davida Kirše a přidám k němu svoji přidanou hodnotu pro vás. Proto vám vřele doporučuji, abyste se spolu se mnou účastnili akce s názvem Digitální summit, která bude v Praze 23. ledna v Kongresovém centru. Je to skvělá příležitost, jak nastartovat svůj digitální biznis nebo jak upgradeovat své podnikání. A protože mám za sebou dráhu více než 20 let podnikání v klasickém biznise i v tom online, vím, že je to prostě skvělá příležitost pro všechny živnostníky, poradce, manažéry i podnikatele. Nejen pro nás, kteří jsme online, pro ty bych řekl, že je to téměř povinností, pokud chcete být úspěšní. Pozvání na digitální summit vám jistě přijde z více míst, ale velmi zvažujte, od koho pozvání přijmete. Zdali to bude pouze obyčejné tuctové doporučení, nebo ke své pozvánce dostanete další hodnotný obsah pro své podnikání. Já vám samozřejmě dávám to druhé. Na digitálním summitu se nejen uvidíme, ale já doufám, že se uvidíme a potkáme ve VIP zóně. A že budu mít příležitost vás představit těm nejúspěšnějším podnikatelům u nás, kteří internet používají. Že vás seznámím se svými přáteli, digitálními milionáři. A že zde načerpáte informace, ale také inspirace a motivace pro svůj život, pro svůj biznis. A proto neváhejte a objednejte si ještě dnes ty nejdražší a nejlepší VIP místa na digitálním summitu. V podnikání se vyplatí být první a učit se od nejlepších. Být mezi VIP není snobárna, ale životní nutnost. Zejména pokud to se svou cestou k finanční svobodě a nezávislosti myslíte vážně. A ještě malé upozornění. Existují závažné důvody, abyste se na digitální summit přihlásili na mé doporučení. To znamená přes níže uvedený odkaz a doporučeným způsobem. Získáte tak zajímavou přidanou hodnotu k věci, k tématu digitálního summitu v praxi. V průběhu ledna vám zašlu několik inspirací a článků na téma úspěšný digitální život a biznis. Ty z vás, kteří na mé doporučení absolvujete zdarma webináře k tématu digitálního summitu v lednu, pozvu na svůj webinář zdarma na téma digitální život a nebo nejlepší investice, o kterých byste měli vědět. Pro účastníky tohoto webináře mám nachystané překvapení a hodnotný obsah a určitě vás to bude zajímat a určitě to bude zajímavá DigiParty. A pro ty z vás, kteří se na mé doporučení přihlásíte na digitální summit, mám skvělé bonusy k tématům podnikání. Bonus číslo 1. Všichni z vás, kteří se přihlásíte na digitální summit, na mé doporučení, dostanete ode mě infoprodukt na téma milionová kampaň z dovolené. Přidávám k digitálnímu summitu návod, jak jsem v reálné praxi s využitím několika témat, o
kterých bude řeč na digitálním summitu, udělal svou první milionovou kampaň. A proč se mi to podařilo? Dostanete ode mě video, e-book a webinář. A já si cením tento infoprodukt na hodnotu 6 000 korun, protože vám prozradím know-how, jak vydělat 1 000 000 korun za 1 měsíc. A za druhé, pro ty z vás, kteří se mnou přidáte do VIP sekce digitálního summitu, která bude přístupná pouze pro 50 lidí z více než 1000 účastníků, přiřadím zajímavý e-book, mých 10 doporučení, jak použít know-how digitálního summitu v podnikatelské praxi. Mám za sebou přes 20 let podnikatelské praxe a jistě vám mohu pomoci skloubit vaše podnikání právě s technologiemi, o kterých se dozvíte na digitálním summitu. Využijte tuto příležitost. Sledujte v průběhu ledna mé zprávy a články na témata digitálního tajemství a poznání. Pouze opakuji na závěr, je to naprosto k nezaplacení. Když můžete své podnikání ovládat kdykoliv a odkudkoliv, stačí vám poznat pár tajemství digitálního vesmíru. Tato tajemství a poznání mohou být nyní i vaše. Stačí proto něco málo udělat. Těším se na to, že se s mnohými z vás sejdu na digitálním summitu a na dalších akcích v roce 2014. Moc vám děkuji za pozornost a přeji vám velmi úspěšný rok. Buďte online, zachovejte mi přízeň a mějte se moc krásně. Tady Jirka Mazur, Dolomity, Itálie. Shledanou.